Se zahraničním spiknutím tedy dle jejich výkladu. A ten je tedy jaký? Jak oni to vnímají, to, co, jak svět nahlíží na Sýrii a celé to povstání? To je otázka na půl hodiny. To je, oni v podstatě dlouhou dobu mysleli, že se jich takzvané arabské jaro nebude dotýkat. A skutečně tam taky dlouho nic nebylo. Poté, když došlo k prvním demonstracím a tak dále, prezident Asad chtěl reformy. A začalo se to tak jako odvíjet, že by reformy, nicméně ta rychlost, kterou jsme se my všichni dívali na proces v Sýrii, znamenala, že se to jakoby všecko zauzlilo. A teď tam máme v Sýrii mnoho hráčů, regionálních i celosvětových, a do toho Syřané v tom místě bojují. Čili v tuto chvíli je to velmi nešťastná situace, kdy já skoro osobně nevidím mírové negociované řešení, což byl cíl naší části světa. V pátek kolem 200 zabitých, během víkendu pak minimálně 183 dalších, většinou civilistů, 320 popravených těl nalezených na sunnickém předměstí Damašku, dnes zatím 32 zabitých přímo v Damašku. Od března 2011, kdy povstání proti režimu Bašára Asada propuklo, přišlo o život podle dostupných informací už 25 000 lidí. Ty zprávy o počtu obětí většinou vycházejí ze zdrojů opozice a povstalců a provází je dovětek, že je nebylo nebo není možné ověřit z nezávislých zdrojů. Jsou ty informace věrohodné? Dá se jim důvěřovat? A z čeho je čerpáte vy na velvyslanectví? Důvěřovat těmto zprávám. Když události začaly, tak já sama jsem někdy měla otázku, jestli to, co vysílá arabská stanice, saudsko-arabská Al Arabiya nebo katarská Al Jazeera, jestli je to ještě žurnalistika. Protože tím, že jsem byla v místě, tak jsem si mohla hned ověřit. Tam byla zpráva, že Zabadání je v ohni. Zabadání je 5 kilometrů od mé rezidence. Tak jsem sedla do auta, šla jsem se podívat. Čili na základě těchto drobných, praktických vlastních poznatků jsem zjistila, že mnohé zprávy, že ten dovětek je naprosto na místě. Nebylo možné ověřit ze zdrojů, které jsou věrohodné. Čili probíhá i klasická informační válka. Probíhá velmi silná informační válka. Amnesty International probíhající vládní ofenzivu v největším městě Aleppo označuje za vrchol brutálního postupu režimu proti opozici. Ale ta brutalita je průběžným jevem celého konfliktu v Sýrii, a to na obou stranách. Svět už viděl i v reportážích, viděli jsme v nějaké reportáži i popravu vládních vojáků, taky poměrně brutální. Ale proč podle Amnesty International mají v Aleppu o vrchol celé dosavadní brutality režimu v jeho postupu proti opozici, když jak pro vámi zmiňovanou televizi Al Arabiya i zástupci opozice přiznali, že tam místní obyvatelé jsou loajální k režimu, tak to přece nejde dohromady. Místní obyvatelé většinově v Aleppu loajální k vládním silám. Tam je většinová komunita obyvatel v Aleppu provládních. Je to hlavně rodina Berri. A vedle toho je tam klan druhý, klan Hamáda. Z té Hamády se rekrutuje takzvaná svobodná syrská armáda, to jsou ti rebelové. A to je ta, která, jestli jste viděli na obrazovkách, zabila velmi brutálně předáky toho kmene Berri, těch provládních. Takže tehdy lidé z kmene Berri řekli vládním vojskům, nechoďte dovnitř, proto to dlouho bylo pouze obklíčeno, nechoďte dovnitř. Vy to tady neznáte, navíc vládní vojska neumí pracovat, neumí bojovat v uličkách. My si to tady vyřídíme. Čili vlastně provládní kmen bojoval s druhým. Proč Amnesty International toto považuje za vrchol brutality, to nedodu posoudit, protože těch brutálních činů je po celé zemi bezpočet. Já mám zprávy od honorárního konzula. My máme vlastního honorárního konzula, kterému jsem obden volala. A opět se potvrzovalo to, že zpravodajství bylo nějaké, tedy zvláště arabské,
A on mi říkal, ne, tady já jsem byl v kanceláři, koupil jsem si běžnou potřebu a tak dále. Čili zase se to, jakoby ta diskrepance pořád existuje v té zpravodajské činnosti. Vy sama, když tady mluvíte o vládních jednotkách, tak naznačujete svobodná syrská armáda, naznačujete uvozovky. Proč to? Protože dneska každý, kdo má zbraň, tak si říká svobodná syrská armáda. A jsou to i ti, kteří unesli například předsedu Česko-syrské podnikatelské rady. To byli ti, kteří chtějí, jaksi lidé, kteří chtějí výkupné, případně pustit pár rebelů. Takže nedávala bych tyto uvozovky, kdyby svobodná syrská armáda bylo těleso, které má svého velitele, ale je to jenom malá část. Každý, kdo má dneska po celé zemi zbraň, se říká svobodná syrská armáda. Bohužel, protože to není potom jednotná opozice. Co je tady pro pohled z Česka někdy složité, to je takovéto nábožensko-sektářské rozčlenění syrské společnosti a jeho vliv na to, co se teď v Sýrii děje, že 80% obyvatel tvoří sunité, zatímco moc drží rodina Asadů z menšinové šítské sekty Alavitů. Jak je to, kdo jsou Alávité a kdo je kdo vlastně? Není 80, podle mě 70 jsou sunité. Alawité jsou sektou velmi jaksi moderátní. Jednou fatvou se dostali jakoby k šía, to je sunna šía, to je ta zástupná válka mezi sunnou a šíou. Vedle toho je tam 12% křesťanů, kteří naprosto nechápou, proč Evropa podporuje jakoby povstalce proti Asadovu režimu, protože tvrdí, Evropo, vy jste křesťané. A vy nedbáte na to, že tento režim byl ochráncem křesťanů. Takže křesťané, alawité, drúzové, kurdové a sunnité a šíja a čerkesové a turkmeni. Čili ta mozaika je tak složitá, že jakoby ten alawitský systém nebo systém alawitského vedení je udržoval v jisté rovnováze. Jakmile se to začalo rozpohybovávat, tak dneska máme Kurdy, kteří jsou víceméně samostatné etnikum. Syrská armáda už tam není. Druzové, extra, křesťané zoufalí z Evropy, protože se obávají, že budou muset odejít. A přitom ta země je původem, že tam jsou kořeny křesťanství. Takže křesťané. Řekla bych, že v tuto chvíli jsme ve válce režimu proti povstalcům s průvodními jevy sektářských, konfesních a podobně bojů nebo vyřizování si účtů. Ale není to, co bychom nazvali civilní válka nebo občanská válka. Je pád prezidenta Bašára Asada opravdu nevyhnutelný a neodvratný, nebo to ještě může ustát a politicky přežít? Ten problém spočívá v tom, že velcí hráči se ještě nedohodli. A nevím, jestli se někdy dohodnou. To znamená Paříž, Londýn, Washington, Rusko, Čína na druhé straně a Irán. Čili tam jak říkám, že kromě regionu, kde každý tam má své zájmy, jako například Katar, Saudská Arábie, Turecko má zájem na tom, aby tam byl sunnický stát, protože to jsou sunnické státy, tak kromě toho je tam další rovina a to už jsou celosvětoví hráči. Čili pád Asada, jak to chcete způsobit? Pokud nebude rebelové, rebelové budou mít velkou armádu, kteří by to, protože obě strany si teď myslí, že ta strategie je správná a obě strany si myslí, že zvítězí. Zatím je tedy více převaha samozřejmě na straně režimu, na straně vládních. Jakoby obecně filozoficky Asad jednou nebude. Ale to je filozofická otázka, protože jednou nebude žádný vládce, že vlády se střídají. Jak rychle? Já si pořád myslím, že to nebude rychle. A proto mě mrzí, že se tak jako rychle Evropa před rokem už klonila k tomu, že jedině musí odejít. A my jsme se tím vlastně dostali někam a teď nevíme, jak pokračovat. Teď po poradě na ministerstvu zahraničí, těšíte se zpátky do Damašku? My tu poradu zítra teprve zahajujeme. Tak až bude po ní. Ale těším. Budete se těším. Tak paní velvyslankyně, já vám děkuji. Přeji vám hezký večer. Rádo se stalo.
Taky. Vážení diváci, naším hostem byla česká velvyslankyně v Damašku paní Eva Filipi.